Takže další recept k degustaci vína, krevety. Uděláme na česneku, zase takový španělský způsob. Prostě tady, jak je ta hlavička, ta kreveta se veme, ta hlavička se jí takhle ulomí. Polupanou krevetu. Morské plody by vůbec neměly, když dáváme prostě na pánev přípravu, vůbec obsahovat žádnou vodu. To potom kazí tu konečnou chuť. Česnekový základ. Důležité tím česnekem opravdu nešetřit. Tam se ne zbytečně vysokou teplotu. Přidáme pálivou papriku. Dáme půl lžičky pálivé papriky, nebo můžeme dát chili papričku. Prostě půl lžičky soli. Ty chutě. Tak. Já si teď nasekal na drobno rajče. Přidám ho do toho základu. Tak. Ten olej, ten česnek, ty rajčata z té pánve, já si to dám přímo takhle na ten. Tak. A zase zakápneme ještě nahoru olivovým olejem. Ochutnám. Tam příjemná ta štiplavost té pálivé papriky, případně tu chili papriku, když tam dáte, úplně prahnou teď ty chuťové buňky, úplně to schladit nějakým bílým vínem. Bych k tomuto doporučil takové plné kulaté rulanské bílé na zapití.